Tak jsme zase po roce na naší lokalitě, kde sbíráme kačenky. Letos jsme tady o týden díl než normálně. Je to teda dáno tím, že byla hodně dlouhá zima, ale rostou. A dokonce bych řekl, že možná, jak už jsou dost takhle velký, že opravdu i když byla zima, tak rostly přesně na čas, jo? Takže prostě v půlce toho dubna. Takže to jsem vám chtěl takhle ukázat, že prostě tam, kde najdete lokalitu kačenek, je mě tamhle vidím před tebou. No, tady je halčí, vidíte, tak oni prostě vám tam porostou každý rok, jo. A jídle tamhle, jaká krásná, tamhle jsou. No, je jich tady fakt spousta. Ani nepotřebujete nožejček. Jasně, vytrhnete. Čistá hubička. Není za tebou. A tady zase jde. A jídle hubička. Kde jsou vidět? Ale kde jsou vidět? Musíme se ohnout. Tak. No, jsme tady pak v linku a na za druhou. No, tady jde další. Vždycky najdete takové ostrůvky, tady jde vidím. Že je ohnutá. Tadyhle už je upadla i hlavička, ale vidíš to? Už je prostě starší, nic jí není. Tadyhle další. Jo. Tamhle vidím ani na kušík. Jaká pěkná. Nádhera. I s tou sasankou tam. I s tou sasankou. Je to hodně křehký také na utrhnutí, ale jinak na vaření potom je ta huba hodně tvrdá. To už jsem vám ukazoval, když jsem z nich dělal držkovku. Tak, hledáme. A tadyhle další jsou. Tady vidím. Jo, a další tadyhle. A za chvilku budeme mít půl košíčku. Tak. Ještě jdeme sbírat a to asi vás nebude moc zajímat, jak to tady furt trháme. To je prostě už není houbařina, to je jsou vyloženě takový jatka houbový. Tady by se vyloženě nechalo říct pořekadlo, můžeme na to jít s kosou, na ty houby. Jo, podívejte, hele, a hned mám zase plnou dlaň. A ta je taká, je krásná, ale to je něco, co koukněte. Tak, hodíme do košíčku. No, ještě tam bez toho tam mravej. No, tadyhle taky. No, tadyhle je další kačenka. Tadyhle podívejte. No. Tadyhle vyrůstá i takhle krásně ze stromu. Skvost. By nám paní kuchaři v interhotelech utrhali ruce za to. Ale nedáme, necháme si pro sebe. Věděli. Košík se nám plní, koukněte, už ho máme skoro půlku. A co jich tady všude kolem je? A tadyhle. Když to půjde sbírat. Tady, tamhle, tadyhle, tady. Jo. Tadyhle. Tamhle. A příště si opravdu vezmu tu kosu. Budu to brát kosou. Holky to za mnou budou jenom hráběma. Planetárno, podívejte, to je bomba. No. To je něco. Vedle sebe dvě. Tak hezky se jenom ulomí, tak je to. A je to krásný česinka, ta houbička. No.
maminka sedá. No, Eliško, oni jsou v tom lesí hodně blbě vidět. Podívej, tadyhle je tady krásná. Tadyhle další. A tudy už holky šly. Jo, ono prostě v tom lesí jsou hodně špatně vidět. Takže se snadno přehlídnou. Už mám i tu zkušenost, že jsem kolikrát šel a když jsem se vracel zpátky, tak tam pořád byli. Tam to nemohli přeci vyrůst, stihnout. A prostě jsem jenom neviděl. No. Tak to je. Tak a já si myslím, že my už asi přestaneme zvírat, protože fakt toho máme dost. Podělíme se s dětma, to je jasný, s rodinou. Že všechno to nesníme, mrazit to nechci. No jo, ale nech to tady, když to vidíš, to jsou prostě, hele Eliško, tadyhle před tebou. Tuhle, no. To je prostě, nech to tu, no. Takový krásný houby. V půlce dubna. No. Dneska mají vylézat hadi a štíři. A oni nám vylézají houbičky. Podívej se na to. Tak dost, ne, už to nechte. No, pojď, Eliška, jako má krásnou, no jo. To je něco. Je, ale táme tu, no, podívej se. To je okrasa. To je okrasa. Aj. Takhle ještě s těma sasankama. No. Moc hezký. Tak jo, a ještě tady je tu poslední, takovou tu velikou. No tam, ještě tam jsou, je tady je zase dalších aspoň 20. Tak jo, tak to zabalíme a půjdeme domů. Protože to opravdu letos se nějak urodili až hodně. Jo, to je takový obrovský. Eliško, vem si ho do ruky, ten košík, jenom ať je srovnání, jak ten koš je velký, jo. Podrž ho takhle. Drž ho. Jo, podívejte, že ten koš je obrovský. Máme ho do půlky plnej. Za chviličku. Tak jo, takže se vydáme k domovu. A poděkujeme lesu za takovouhle nadílku pořádnou, takovou krásnou houbařinu, sice jenom chvilkovou, asi 20-minutovou, ale je to prostě nádhera. Tak jak se podaří i vám najít něco takového pěkného. Tak cestou z lesa jsem narazil na jednu takovou krásnou rostlinku, vám chci ukázat. Jmenuje se to líkovec jedovatý. Ona už teda je odkvetlá. Dostal tady poslední ještě takový kvíteček, snad bude a jde vidět. Jo, jinak je to krásně takhle porostlý těma květama. A je to taková rostlinka, která je v různých těch kultivarech pěstovaná i na zahrádkách. Jo. Potom vlastně po těch květech se tam udělají takové bobulky, které jsou jedovatý. Udává se v literatuře, že 10 těch plodů zabije i člověka a údajně se dřív z těch plodů získávalo barvivo na potřeby malířů. Jo? Když malovali obrazy, tak z těch červených kudyček, z těch plodů, které teď tady samozřejmě nejsou, jo? Takže se získávalo barvivo. To se získávalo i z kůry a z listů, ale to ten líkovec musí být větší. Mrzí mě, že jsme přišli a už je odkvetlej, jinak je to krásná rostlinka. Takže teď ještě půjdu, až půjdeme domů, tak budu víc koukat, jestli nějakou tady nenajdu, která ještě, nebo jestli vůbec ještě nějakou najdu, protože je to poměrně vzácná ve volné přírodě kytka. A kouknu, jestli nějakou nenajdu, která by nebyla ještě taková odkvetlá, však by ji ještě natočil. Tak líkovec jsem našel ještě jeden a opět odkvetlej, to mě mrzí, protože to je opravdu nádhera. Jo, tady ještě prostě jedna rostlinka je. Jo, toto všechno byly ty fialové kvítky.
Myslím, že jsem, jestli si dobře pamatuju, tak jsem někde čet, že se nechá otrávit i z vůně těch květů. Takže opravdu zajímavá rostlinka. Nechci tím nikoho samozřejmě nabádat k nějakým nepravostem, ale prostě je to jedovatá, takže spíš naopak, kdyby děti v lese něco takového našly, jo, upozornit, jo, červený bobulky tady budou, že prostě tohleto se do pusy nestrká, jo, aby se děti děcka nespletly. Když už jsme tady u těch rostlinek, dostal jsem teď takový nápad, jestli by byl zájem prostě si ode mě shlédnout videa, kdybych vám chtěl popisovat nějaký různý rostlinky. Jo. Určitě vám nebudu tady popisovat sasanku, jo, to každý zná, jo, to každý ví. Nebo já nevím, třeba nějaký sněženky a takový to, ale spíš takový nějaký různý zajímavý rostlinky, až jsou léčivý, nebo ať jich je třeba málo, takový vzácnější. Jestli by byl zájem, není problém prostě jich pár také na jaře nebo i v létě natočit. Jo. Jo, rostlinky mě docela baví. A tadyhle další víkovec, taky už odkvetlej. Jo. Takže pokud by byl zájem, občas také, když se dostanu někam do lesa, nebo na louku, nebo kamkoliv, tak tu kameru sebou občas mám, nebo občas skoro furt, takže by se nechalo něco natočit a je to jenom čistě na vás, jestli by vás to zajímalo. No. Takže podle ohlasů, když tak prostě bych nějaký ty videa, co se týká rostlinek, udělal. Jo, třeba hned tadyhle vidím plicník, jo. Což je samozřejmě léčivá rostlina, jo, plicník lékařský. Používá se na různý obtíže, co jsou dýchací, jo. Oni jsou různě barevní, můžou být takovýhle. Tadyhle vidím, že je další, ten má zase dokonce i na jednom stvolu jsou dvě barvy kvítků. Jo, takže to bych vám tohleto všechno mohl ukázat, popsat, kde to hledat, k čemu to využít. Jo, pokud bude zájem, pište mi a já budu vědět, že se mám do toho pustit.